síla, modro bílá síla, tak vítejte v pekle, show právě začíná. Modro bílá, modro bílá síla. Stav zápasu 2-1, stav série 2-2. Velký podíl na to má Tomáš Hájič, který se podílal na tom důležitém druhém vítězství, znamenající srovnání série golem. A napodobil tak předchozí nedělní zápas, kdy se trefil také, takže Tomáši, vám patří hodnocení dnešního zápasu. Tak musím říct, že dnešní zápas byl těžší než včerejší, což jsme i počítali, že dneska do nás vlítnou. Byl to, myslím, hodně vyrovnaný zápas, ale rozhodlo to náš týmový výkon, že jsme hráli jako tým, nevzali jsme to, bojovali, věřili do poslední chvíle a musím vyzvednout hlavně Matese v bráně, protože ten, co pochytal, tak ten nás držel celý zápas na dostřel a prostě vlastně ve mízeném stavu a mohli jsme to rozhodnout. Ten zápas byl hodně odlišný od toho nedělního. Bylo to také změnu taktiky na straně Havířova, nebo v podstatě to vyplynulo z nějakého boje? Si myslím, že není za ní taktiku, hráli furt stejnou, jen možná včera nás možná trochu podcenili, možná dneska my, necítil jsem našeho týmu dneska od první minuty takový drive, ten postoupím času v zápase nabýval a myslím si, že ke konci už jsme měli ten drive lepší, šli jsme si za tím a to rozhodlo. Vždycky se říká, že je dobré urvat jeden bod na ledě soupeře, to se nepovedlo žádnému z týmu. Jak může tenhle vývoj série zamíchat těmi zápasy, které teďka přijdou individuálně, to znamená jeden a jeden? Tak teď už se hraje ty pátý, šestý, sedmý zápasy, to už jsou rozhodující, tam už je vlastně, neříkám jednou, jestli to je doma nebo venku. Tady doma máme skvělý fanoušky, tady prostě skoro nejde prohrát při takové návštěvě, ale u nich si myslím, že teď bude za mě klíčový zápas série, teď to musíme rozhodnout, teď tam musíme vletět, ukázat, co v nás je, hrát jako ty dva zápasy a nebojím se, že bychom tam neodvezli bod od nich. Věřím, že tomu také a děkujeme za rozhovor. Děkuji.